Na maličkatém prostoru, zhruba metr čtverečnej, se nám tady potkávají troje dveře, což je moc, takže jsem se rozhodl ty na záchod vyřešit stavebním pouzdrem. A protože tahle chodba bude taková první věc, kterou lidi uvidí, když vejdou do domu, tak mi samozřejmě záleží na tom, aby to i dobře vypadalo. A rozhodl jsem se, že si vyberu stavební pouzdro, který je, řekněme, i designový, protože je to speciální stavební pouzdro pro bezobložkovou variantu. To znamená, až bude dokončený, tak bude kompletně opláštěný, v tomhle případě sádrokartonem, přetažený sádrou, vymalovaný a vlastně nebude tady žádná obložka. Ty dveře se budou pohybovat vevnitř, ale zvenku neuvidíte žádnou klasickou obložku, bude to úplně bílá stěna, vymalovaná, stejně jako všechno z okolí. Je to takový prostě moderní trend designový. Tohle je pouzdro od firmy Eclize. A ta varianta, kdy vlastně to máte bezobležkový, se jmenuje Synthesis, takže to je prostě Synthesis Line, když se v tom budete pohybovat. Ty stavební pouzdra dneska vyrábí spousta firem, ale pro mě teda je důležitý, že ne všechny jsou úplně stejný. Eclize je italská firma, shodou okolností je to tuším letos 30 let, co vlastně to pouzdro vymysleli a začali ho vyrábět. A je to jako se spoustou věcí. Prostě máte firmu, která něco vymyslí, udělá a pak ty ostatní to kopírujou. A je to tak, že většina těch pouzder, které se kopírujou, tak samozřejmě fungují taky, o tom žádná, ale nefungují v určitých detailech tak dobře a ty detaily jsou právě jako to, co je dost u toho pouzdra důležitý. Kromě montáže, která je samozřejmě pro firmu nebo pro mě, když to montuju, důležitá, aby to bylo jednoduchý a to v tomhle případě je. Chodí to v takovém kitu, vlastně v takové krabici, kterou strčíte úplně do jakéhokoliv auta, to narvete prostě pomalu i do Yarise. A když to rozbalíte, tak je to jak Lego. Dostanete návod, všechny ty díly jsou prostě tam popsaný a opravdu během 30 minut jsme ve dvou lidech schopní tohle pouzdro složit a namontovat do připraveného otvoru. Tohle je jako super vymyšlený, jsou tam takový ty detaily, že třeba máte na těch důležitých částech toho pouzdra udělaný vágrysy, takže si jenom vyhodíte laser a to usazování toho pouzdra je díky tomu strašně jednoduchý. Potom ty detaily se projevují vlastně v té kvalitě toho provedení. Je to o tom, že třeba tyhle ty spěry, které jsou jakoby horizontální, tak jsou z 0,7 plechu, ale jsou profilovaný tak, aby ta tuhost toho pouzdra byla opravdu dostatečná. Stejně tak tyhle ty vertikální spěry jsou tuším milimetr 1,2 tak nějak hliník a opravdu prostě zajišťují tuhost celý té konstrukce. Tahle Synthesis varianta je opravdu, jak jsem říkal, specifická tím, že je bezobložková, takže v těch tady rozích jsou takový speciálně profilovaný ty hliníkové profily, tak, aby se mohly vyplnit sádrou, přebrousit, vymalovat. Ten doraz dveřní už je připravený, tam je takový nějaká speciální jakoby povrchová úprava, kterou stačí jenom namalovat a vypadá to opravdu jako ten sádrokarton. Ty další detaily, proč já jakoby používám Eclize, jsou potom už čistě praktický. Kolegovi montovali posuvné dveře asi před půl rokem, zadal si to u firmy, vůbec neřešil, co tam bude mít za pouzdro. Samozřejmě firma mu tam namontovala to, co bylo nejlevnější, protože se koukalo na cenu. No a zpětně, když pak začal za měsíc a půl řešit dveře, tak přišel někam do Sapely, tam mu řekli, jasně, my vám do toho dodáme dveře, ale už vám tam nejsme schopni dát tichý doraz, protože prostě do toho pouzdra už to zpětně namontovat nejde. To je jako obrovský benefit, který má Eclize a dokonce si nejsem jistý, jestli to nemají patentovaný, oni těch patentů mají jako víc, co se týká těch pouzder, tak vlastně ta vodící lišta, která je nahoře, celá ta konstrukce, se vždycky dá odendat. Prostě úplně na pár šroubů se dostanete dovnitř, můžete ji demontovat, což je jako důležitý, protože si vemte, že máte to pouzdro, který je ve zdi, je zasádrovaný, zaházený, vymalovaný, no a když nedej bože něco v tom pouzdru potřebujete udělat, opravit, tak prostě nechcete bourat celou zeď. Tudíž tato lišta vyndavací a vy tam potřebujete spoustu věcí udělat. Někdy potřebujete třeba změnit ten hloubkový doraz, nějak vám to nevyhovuje,
ten počáteční prostě kus, který vám dveří kouká, jste se rozhodli to změnit, nebo jsou tam ty jezdci, který teda Eklize má zase v zapouzdřených ložiscích kuličkových, takže by měly být nesmrtelný, mají nosnost asi 150 kg jeden, ale prostě je to furt jenom nějaká technika, může se tam naprášit, může tam, nevím, můžu vás vytopit, zatýct, cokoliv, takže prostě vždycky to můžete snadno demontovat a vyndat, vyčistit. Pak taková docela zajímavá věc, a to taky nevím, jestli nemá jenom oni jako patent, když se náhodou při té montáži něco nepovede a nechytíte úplně správně vejšku, nebo ji chytíte a pak se prostě rozhodnete, že podlahu budete nastavovat, nebo naopak prostě tam dáte místo dřeva vinyl, tak ta spodní část toho pouzdra je vlastně takový plech, který jde vytrhnout normálně, jak když prostě otvíráte plechovku s rybičkama, tak ten plech vytrhnete a vy dokážete prostě si díky tomu pohrát s tou vejškou a třeba ji zase snížit. Další dobrá věc je samostředící trn. Tam vlastně v tom kitu potom přijde samostatný balení na všechny ty věci pro montáž dveří a tam je i trn, ten vodící dole, který je udělaný tak, že se tam opravdu dá a je přesně udělaný na rozměr toho pouzdra a máte jasně daný ten střed. To znamená, vyhnete se tomu, že byste něco prostě vyměřovali, vrtali do podlahy a pak ty dveře by vám, nedej bože, kvůli tomu třeba jakoby trošku v tom pouzdře neseděly, nebyly by vycentrovaný, mohlo by to někde drhnout. Jinak v tom balení je kompletně spotřebák, včetně sádrokartonářských šroubů, které jsou do toho pouzdra vlastně speciální, jsou kratší. Jsou to 19, tak aby vlastně nepřekážely vevnitř těm dveřím. Může se stát, že je ztratíte, dojdou, rozbijete, samozřejmě dá se to vymyslet i tím, že vemete šroub a pak si je ustříháte, ale jakmile třeba už děláte druhý opláštění, tak se tam nedostanete. Takže bacha na to, je potřeba fakt hlídat ten návod, který je opravdu jak z Lega nebo z IKEA, prostě jednoduchý, sestavujete to, nenechte se zmást tím. Některé části třeba v tom kitu, já jsem měl už předmontovaný, v tom návodu jsou jakoby po jednotlivých kusech a v tom kitu přišla ta horní část už vlastně jako napůl smontovaná, takže jako občas na to můžete koukat, ale selský rozum vám jako poradí. Poslední jako a důležitá věc, nesnažte se jako vymýšlet kolo, pokud jste to pouzdro nikdy nemontovali, i když to je opravdu hrozně jednoduchý, tak jakmile si nejste jistý, tak normálně prostě Eklize má na stránkách číslo na nějakého technika, kde můžete prostě zavolat a poradit se. Typický příklad byl tady kluk, který mi pomáhal s tou montáží, nikdy to pouzdro v životě neviděl, ale byl samozřejmě rychlej, byl samozřejmě chytrý jak rádio, okamžitě věděl, že ty díry, co jsou vzadu, jsou na nějaký gumový dorazy, samozřejmě žádný gumový dorazy tam nejsou, takže když si nebudete jistý, jaký šroub kam patří, klidně si prostě zavolejte o tu rodu, jakmile to jednou smontujete a je to vevnitř, tak už s tím velice špatně něco uděláte a nedá se to moc opravovat. My jsme tady řešili takovou vlastně specifickou montáž, kdy to pouzdro je téměř u dveří. Samozřejmě v návodu je taková ta obecná varianta, kdy počítáte, že se k tomu pouzdru dostanete úplně ze všech stran. Tím, že to pouzdro je bezobložkový a ta část vlastně toho dorazu dveří je už připravená na výmalbu, zakrytovaná, tak se vlastně nešroubuje zevnitř toho pouzdra, ale prošroubovává se z druhé strany, což tady u nás nebylo možné, protože je to vlastně téměř na stěně, je tam jenom zdvojený profil, který to vlastně odděluje od stěny a vedou tam nějaký kabely. To byla přesně ta chvíle, kdy jsme si zavolali o radu, vyřešili jsme to tak, že vlastně jeden profil se namontoval, dokud to pouzdro bylo venku, normálně se to prošroubovalo a pak se opatrně nasadil na ten druhý profil, který je přidělaný ke stěně, takže i tyhle technické věci vám poradí. No a jinak, když budete to pouzdro vybírat, tak samozřejmě máte spoustu možností, co se týká rozměrů, velikosti, jednokřídlí, dvoukřídlí, dělají se vejšky, prostě standardní je 1970, ale dělají se i 210 a vlastně vám to udělají i na míru to pouzdro. A pak samozřejmě máte tu volbu, jestli to bude klasika s obložkou, bezobložkový, dokonce, a to mám pocit, že je zase nějaký specifikum Eklize, mají pouzdro, který je udělaný na to, abyste v něm mohli vést kabeláž
a mohli tady mít třeba vypínač. U běžných pouzder je to naprosto nemyslitelný, protože prostě nemůžete dovnitř. Oni to mají nějak vymyšlený, myslím, že tahle verze nebo tahle řada se jmenuje Luce. Asi teď zpětně, když to tady vidím, tak jsem do ní měl jít, protože jsem mi tady hodil jeden vypínač mít, ale je tam příprava, včetně nějakého uzemnění toho pouzdra, takže těch variant je hodně. A co se týká ceny, ano, jasně, typický komentář, prostě to pouzdro je o fus dražší než třeba ty jiný výrobci. Já si myslím, že to má nějakou jako výhodu v tom, že je kvalitní, že předcházíte nějakým problémům, proto jsem do něj taky jako šel. A potom samozřejmě ta varianta bezobložková je zase o fous dražší než to úplně klasický pouzdro. Když se podíváte na ty profily, tak samozřejmě jsou jinak dělaný. Určitě to stojí prostě vyrobit víc než normální. Na druhou stranu zase nemusíte dokupovat tu obložku, která vás taky bude stát 3-4 tisíce, takže to, ten rozdíl nebude až zase tak dramatický. Takže to je moje pouzdro, takhle jsme ho řešili a věřím, že nám bude dlouho fungovat bezproblémově. To, co je taky důležitý, že jsou dostupní všechny náhradní díly, když se s tím něco stane, tak si prostě jenom objednáte náhradního jezdce nebo prostě nějaký tyhle ty detaily. Stejně tak do toho jdou doobjednávat ty věci, když se rozhodnete, že chcete ten doraz tichej, tak se prostě objedná, pouzdro se vyndá, dveře se vyndají a domontujete to. No to je dneska z Vercejku všechno.